uši? Co to máš? Co to máš? Ukaž se mi. No, co to máš? Tak jo. No jo, by mi to měl rozdělat. Vidíš? To je uši. Hele, co tady mám? No. Tak. Nech to. No, tak nevím, jestli začnu tady s tím bustem. Tak ahoj, vítejte u nového vlogu. Dneska máme teda čtvrtek a i když se dneska neděje nic moc zajímavého, tak jsem chtěla po x týdnech a možná i měsících začít vlog, když máme venku ještě krásně světlo, je nic okolo 4:30, takže samozřejmě za chvilku zase sluníčko zajde, ale už mě nebavilo začínat prostě každý vlog ráno, když se teprve rozednívá a přitom to světlo furt jako není úplně nejlepší a zase večer, když prostě už je tma. Takže té uši. Já vím, že jsem celý den neviděl, ale vážně. Já jsem teda přišla dneska z práce o trošku dřív, protože tu byl té už nějakou dobu sám, protože Honza měl trénink dneska až odpoledne a tak jsem chtěla kvůli tomu Boštíkovi přijet dřív a dneska jsem přece jenom měla do práce zase dřív, takže to vyšlo. A mám hroznou radost, protože konečně máme asi po 4 měsících, ne, to ne, po 3 měsících máme už v práci kuchyň. S toho obrovskou radost, protože už nás s mamkou nebavilo umývat každý den nádobí prostě na záchodě jako v koupelně, v umyvadle a konečně prostě budeme mít kuchyň, kde si můžeme v klidu to jídlo ohřát a prostě lednici mít prostě na jednom místě, vždycky jsme to měli tak jako teď rozházený, takže s toho mám obrovskou radost, jste nám tam půl dne pánové řezali, vrtali a tak dále, ale prostě ta kuchyň je úplně nádherná, takže pokud nezapomenu, tak vám ji určitě natočím. Máme ji dělanou na míru a je přímo od truhláře a je fakt úplně úžasná, jsem z ní úplně jako ježišmaré, takovou kuchyň bych jako někdy prostě taky takovou chtěla. Co vy jdem dělat, Teuši? Jdeme ven? Tejo. Teuši, jdeme ven? A takový klasický domácí věci, no. Takže uvidíme, jestli se dneska ještě něco natočím, ale priorita bylo začít vlog za světla. A to se mi dneska povedlo, tak z toho mám obrovskou radost. Už se nám začíná smívat. Hele, hele, v klidu. Něco okolo 8:30 podle mě a já si jdu udělat svůj beauty večer, což znamená, že si jdu udělat vanu. Se na ní hrozně těším. Už podle mě od středy jsem si úplně říkala, jak, ať už je pátek večer a můžu si jít udělat, protože v týdnu to nějak nestíhám a nějak ani jako nemám jako náladu večer a spíš chci mít pak jako takovou tu jistotu, že druhý den nemusím nikam stávat. Přece jenom mě třeba ta vana jako docela odrovná, takže jsem pak taková jako už utlumená a to. A normálně bych si do ní dala tu svoji epsomskou sůl, ale bohužel mi došla minulý pátek, takže vám ukážu, co si jdu do ní dát. A jdu si do ní dát tady tu Isanu, to je ten, je to ta bylinná koupel s eukalyptem, nádherně to voní. To je na bublinky. Dám si do ní ještě tady tu šumovou bombu do koupele od značky Sofaria a tahle je romantická růže. Ona je docela malinká, takže si tam dám celou a čuchnu si k ní rovnou jak voní. Já jsem tady plno těch bombiček dostala od Honzy k Vánocům, protože já tady tu značku, počkejte. Já tady tu značku úplně miluju. A nejradši od ní mám peelingy, myslím, že meduňkovej a ten je úplně naprosto boží. Takže já se jdu odličit oči a jdu si napustit tu vanu. Pak si dám asi masku, tu svoji klasickou od Origins, asi bych neřekla špatně ten název. A chtěla jsem si ještě udělat nehty, ale to nevím, jestli dneska úplně zvládnu, takže si možná jenom zadělám kůžičku a tak jako budu odpočívat a já užiju si ten páteční večer.
to, že jsme doma, Honza hraje. Vlastně si ho budu umývat až zítra, já jen si upřímně radši umývám ráno a nechci se tím teď úplně zabývat. Řekni, bez tří bodů se dneska nevracej. Co? Bez tří bodů se nevracej. Řekni. Hlavně v klidu, jo? Ta už ti bude fanit v tom smyslu, že bude starostovat z okna. Nejster. No pojď tady za náma. No jo. Tak, my máme dneska teda sobotu. Ježišmarja. My máme teda dneska sobotu. Venku je příšerně. Byli jsme už asi třikrát na procházce, protože ten mi tady dneska furt kňučí a teď jsem se chtěla udělat jenom fotku na Instagram a takhle mi tady sedí v klíně, takže až vidíte tu fotečku, tak Teušek tady je se mnou. A já jsem dneska s váma podle mě vůbec nemluvila nějak normálně z důvodu úplně jednoduchýho, točila jsem haul a to je časově docela náročný, jenom udělat vlastně jakoby ten jeden klasický záběr, kdy vám to ukazuju, plus jsem ještě dělala ty záběry, kde si to zkouším, takže to jsem skončila asi před 20 minutama, mezi tím jsem se jenom rychle najedla a už jsou podle mě 3 hodiny, takže úkol je následující. Musím teď ten bordel jít do té ložnice uklidit, protože je to fakt hrozný, mám to tam všude poházený, takže to musím uklidit. Ideálně potřebuji ještě převlít z povlečení. Ještě bych chtěla dát něco vyprat, ono mně přijde, že v to je vlozík furt peru, ale ono toho prádla je hodně a já potřebuji vyprat ještě dneska jednu deku, co máme na sedačce, aby byla čistá. A ona je velká, takže nemůžu nic jiného kvůli tomu vyprat, protože bych to neměla kam pověsit. A o 4 hodiny dávají fotbal. A doufám, že bude Honza hrát, takže se budeme s Teušem koukat. Ten si konečně lehne dneska, protože furt musí chodit za mnou. Až uvidíte to video, ten hol, tak se omlouvám za něj, ale prostě on má dneska hroznou potřebu furt chodit za mnou. A většinou natáčím bez něj, ale dneska jsem tam měla ho a vůbec jsem se nedokázala pak soustředit na ten hol. Takže si budu plácat nesmysly, tak to za to může tady tohle malý individuum. Tenhle chce být dneska furt na kameře. Tady ten malý prdulka, viď? Teuši, ty to přece nemáš rád, když tě natáčím. Ale přesto musím se kecávat, protože musím mít něco dělat, jinak to nestihnu. Ještě potřebuji umýt koupelnu, protože Honzovi se včera večer povedlo, že vysypal naši zubní pastu. My máme takovou tu královskou, myslím, že se to jmenuje královská zubní pasta ze Sofárie a je to takový ten černý prášek a musela to včera večer vysypat, ale už jsem neměla sílu na toto uklízet, asi bylo kolik, bylo před 11. Takže to tam furt je vysypaný a musím to uklidit akorát teď, to už mi tady teď furt mi tady čuchá tu kameru, protože tam je ten držáček na tu ruku, když nemáte ten stativ, tak proto mi to tady furt bouchá, že jo.
Teuši, už toho nechala. Už toho nech dneska. Už toho nech dneska. Nebo dám, nech toho, nebo není dobrýho k večeři. Já jsem ti chtěla udělat mrkvičku. Ale jestli budeš zlobit, tak nebude mrkvička. Takže já teď jdu na tom si zamáknout. Ten prdel vám nebudu ani ukazovat, protože se za něj trošku stydím, ale prostě to je život. A pokud se mi ta kamera vybije, tak se omlouvám. Pokud se mi nevybije, tak uvidíte všechno, co dělám. Možná si konečně dneska dám i ty věci do těch zásuvek, protože do dnešního dne se mi to nepovedlo. Takže tak. Ale asi to udělám rovnou, když nech toho. Když už tady jdu uklízet trošku, tak že to udělám rovnou s tím. Mám to hotový. Mám to teď přizpůsobený prostě k té zimě, takže si myslím, že stejně to budu na jaře měnit, ale tady mám zatím teda jenom ponožky, vysoký, nízký. Tady mám silonky, tělový, tmavý, ale to jsou jako klasický tmavý a tady mají s nějakým potiskem. Vzadu mám teplý pletený ponožky a tady, co jsem si dala, jsou mikiny, protože prostě já, když jsem je měla daný nahoře, tak jsem vždycky brala jenom ty zapředu, takže doufám, že takhle prostě uvidím i pod ně. Tady mám jedny pletený tepláky. Už to se nejde ani zavřít. Jo. A tady v té poslední zásuvce mám tepláky, svetry, ale takový ty jemnější, že nejsou takový huňatý. Mně se vždycky pak ztráceli mezi těma huňatýma. Tady mám ty šaty z toho holu, co uvidíte, nebo vy jste ten hol už asi viděli. A tady mám ještě jedny černý tepláky a tady mám teplákový kraťasy. Nevětší bych zašla jídle. No nic, mám to hotový. Ještě mě čeká ta koupelna, ale je 3:45, kluci o 4 hrajou, takže koupelna mě čeká pak, no hlavně to umyvadlo, to je na černý. A nevím, jestli to je tím počasím, ale mě od rána hrozně bolí hlava, úplně dej mi takový tlak. Jsem opa asi 3 litry vody, furt piju jenom vodu, protože myslím, že to je z toho. Ale podle mě to bude nějaký špatný tlak, protože to je normální tohle. Takže se opět přemáhám a abych za prvý něco udělala. Za druhý jsem překvapená, že jsem vůbec natočila dneska to video, protože mi fakt bolela ta hlava od rána, i když se snažím jako myslet pozitivně a říkat si, že mě nebolí hlava a že to bude dobrý. Protože mi občas přijde, že to jako pomůže, že ta mysl jakoby myslí něco jiného. Ale nechci si brát prášek zatím, protože to není ještě tak hrozný, ale musím si pojat, jestli nějaká fakt nějaký tlak špatný, protože to není normální. A furt chodím čůrat. Takže takže tak, no nic. Já si jdu gecnout k Teušovi tam na pohovku a zapnu jenom tu pračku, kterou už mám teda danou, naloženou. Už tam chrápe. Já neslyšíte, ale už tam chrápe. A budu stříhat ten hol, ať to mám na zítra hotový a nemusím to zítra řešit. A doufám, že mě přestane bolet ta hlava, protože to nemám ráda, to vám úplně zkazí den. Neskazí vám ani tak to hnusný počasí, ale to, že vás bolí hlava. Ale kdybych mohla, bych si sem šla lehnout a spala bych. No nic, jdem dělat něco, Karolíno. Ale ještě jsem vám chtěla říct, včera, jak jsem si dělala to moje večerní spa, tak jsem si ještě celé tělo ne vydrhla, ale jakože vzala peelingem, to jsem vám zapomněla úplně říct. Tak vana, peeling a maska. Nechty jsem nezvládla, protože jsem se úplně, mě to úplně ta vana odrovnala, takže Honza byl tak hodnej, že včera šel i večer s Teušem. Já jsem šla teda ráno, ale ještě peeling. Normálně bych tady teď usla úplně v klidu a vůbec by mi to nevadilo. Ale chci se koukat, hraju se Slováckem, takže asi si udělám kafe. Protože jsem dneska měla zatím akorát jenom jedno. A mě trošku to nabudilo k tomu
stříhání, protože toho bude hodně. Už jdu. Už fakt jdu. Tak jenom abyste viděli, takhle se to Honzovi povedlo vysypat. Hned to vypadá líp. Aspoň to máme uklizený konečně. A mám to hotový a nemusím to řešit. Zítra ještě se budu muset vytrhnout vanu a koupelnu. Tady ta věc, na to se chystám už taky další dobu, ještě jsem nebyla schopná, ale na to se ještě pustíme v dalším vlogu společně, protože to bude na díl. Ano, nic, já jdu stříhat, nebo jdu dostříhat konečně ten hol. Moje první acai. Jenom jsem to posypala kokosem a to mojí domácí granout jsem si dělala minulý víkend a už se na to hrozně těším. A teď mi to už bafáte už. Tak dobrou chuť. Dneska máme teda neděli a jestli si říkáte, proč jsem namalovaná, tak je to úplně z jednoduchého prostého důvodu. Včera samozřejmě, když jsem natáčela to video, tak jsem si zapomněla udělat fotku na miniaturu, takovou tu hlavní fotku na k videu, takže jsem ji musela dělat ještě teď rychle ráno, ač to mám hotový a jenom to tam nahraju. A to byl ten důvod jediný. Nevím, co budem dneska dělat, Honza je na tréninku. Víš, Teuši? Teo, táta je na tréninku? Na tréninku, viď? Chudák tady stál, seděl dneska u dveří, když Honza odcházel. A v plánu zatím nic nemáme, hlava už mě nebolí, tak je to dobrý. Nakonec jsem si nedala to kafe, ale dala jsem si paralén. Tak mi přijde, že mi to docela zabralo. A včera už jsem se natáčela, protože pak jsem zase vrátil ze zápasu a tak jsme jako polehávali a mazlili jsme se s Teušem a tak. Teuši, co tam vyvádíš? Ale, co jsem vám chtěla ukázat a podle mě jsem vám to ještě neříkala. Dvě novinky u nás v kuchyni, z kterých jsem teda já naprosto nadšená. Omlouvám se za ten Rišta Krandál Miami. Počkejte. Dobrý. Mě je mi tady myčka, takže proto uslyšíte takový hukot. Ale, čekajte. Mám tady dva nový krasavce. A prvním je, teda tady ten, já nevím, jak se jmenuje ten přesný název, ale jakoby šlehá to mlíko. A našlehá vám to jakýkoliv mlíko. Ať už je to rýžový, sojový, mandlový, prostě, že jo, klasicky se jako našlehává dobře to plnotučný, ale co se týče tady těch rostlinných a takhle, tak krásně to našlehává a můžete to našlehat jak teple, tak studeně. To jsem dostala k Vánocům a je teda z Chiba. Stál podle mě necelou tisícovku, ale nechci kecat, nevím. A na to se dá jen takovéto víčko a zapnete to tady tím čuplikem. Ježiš, teď jsem to zapla. Tak dobrý. A druhá věc je tada! Nutribullet. Jestli mě usledujete nějak od začátku, tak víte, že jsme ho jakože měli, ale měl ho náš spolubydlící a vzhledem tomu, že se odstěhoval, tak si ho vzal sebou. A já jsem prostě neměla několik měsíců s čím jakoby si dělat smutička a takhle, takže to byl možná i důvod, proč jsem jakoby si je nedělala, ale máme ho. Dostala jsem ho teda k Vánocům od Honzovýho bráchy a manželky. Mám z něho neskutečnou radost. Mám takový to nějaký úplně obří balení, to jsem vůbec nečekala, mě by stačilo úplně taky ten klasický, jednoduchý, jakoby, kdy máte jenom tady tu jednu nádobku a již tam nějaký špinavý, jednu nádobku a jeden ten mixer. Ale dostala jsem podle mě dvě nádobky, ty velký, dvě malý a můžete mít, máte tam i takový ten hrneček, že však si to můžete vzít někam s sebou. Ale mám z něho hroznou radost. Každý den ho používám, jako bez srandy, ať už si dělám smutíčka, nebo když jsem dělala zdravý brownies, tak jsem to všechno dělala v tom. Prostě je to naše nový maminko. Dneska jsem v tom dělala acai bowl, prostě můžete v tom dělat hrozně moc věcí a hrozně mi to v té domácnosti chybělo.
Trošku, když dlouho nebyl ve videu. Když nebyl dlouho ve videu. No, co budu dneska dělat, až přijde táta z tréninku. Ještě tady není. No, půjdeme ven. A normálně včera pršelo, dneska tady sněžilo. Takže máte to taky takováč? No nic, my si jdeme asi obou dvěť a jdeme teda ven. A moje OOTD. Čepice. Teplákovka, to jste viděli včera. Tady toho si nevšimejte, to se mi tady suší prádlo nebo deka. Kabátek takovej uňatej. Mám ho pravidelně na procházky s Teušem a vysoký ponožky. Tady jsou líbě vidět. A klasicky si asi vezmu válenky, protože je tam docela zima. Ukážu vám teda i Teušovo outfit of the day. Tak Teušku, co máš na sobě? Máš obojek, viď a vestičku. Nevím, jestli vidíte, je tady nějaká tma. Čekejte. Jo, vidíte její vestičku. Tady už ji má samozřejmě zaprasenou. Prasátko malý. Máš ji zaprašenou, viď? Ale řekni, mamka to vypere. Jako všechno. No tak jdeme. Jdeme. Jdeme, pojď. Trošku ti tam nechám, Jimby, protože jsem hodná. Ne, neochutnáš. Až já si dám, tak ty si dá. Ty vlasy. My jsme teď teda vrátili z další procházky. Ještě jsme vyhodili tříděný odpad, který se nám tady hromadil. Takže jsem docela vmrzla. Honza nám jel pro dortíky. Nebudu zdravý, ale tenhle týden jsem se fakt držela. Takže jsem si prostě říkala, že on měl na něco chuť. On měl na něco chuť a... Jako já ho v tom nenechám tady, samozřejmě, takže nám jel pro dortíky asi do Světozoru. Dám si svůj oblíbený, který se, který jsem neměla teda hrozně dlouho, takže se na něj hrozně těším, pak vám ho ukážu. A já si budu teď udělat teda zázorový čaj s medem. Modrá, protože mám za play fotbal a, nebo máme za play fotbal a teď je akorát studio, takže proto jsem taková drá. Na nic, já dostříhat a pak jdu na ten dortík. Tak já jdu dělat véču, protože Honza má hlad, takže dortíky budou po véče. A dneska se chystám na burrito, takže tam bude hodně avokáda, kuřecího masa a zeleniny. No. To už, ne, to nemůžeš, prdelko. Je to dobrý? Čokoláda jde vyprat, ne? Jo, čokoláda jde vyprat, ale Jimby. Tak, já doufám, že se vám tady ten vlog líbil. Já už bych se s vámi teda rozloučila. Nezapomeňte mě odebírat tady na YouTube kanále, aby vám neuniklo žádné nové video, v případě na Instagramu a uvidíme se brzy u dalšího videa. Tak pa.